Byla nahrávka. Láč. Pozor. To byla teda krta, nízká problém. No vejš jenom, když to půjde. Já vej. Tak.
Dobrej. Mám. Nechceš být na krátku, na dlouhý, to je jedno. Krátku na dlouhý, oni mu dají důvěru. Čekání, jo. On dále, jo. Ale to bylo dobrý.
káva? To nevím. Moc. Jenom dýcham. Tam. Potřebný střídat půjce. Nějaký věk, tak...